Říkej mi a tati. Promiň, tati. Tady dá. Kámo, on vypadá, kdyby měl prostě Downův syndrom. Čo šťavom, to tečeš. Ještě nespíte, jo? No, ne. Večerku máme až za 13 minut, ale budeme spát tak ve 12, takže pohoda. To jsou mega frajeři, počkej, bacha na to, ty vole. Ale my zítra musíme vstávat, my totiž jsme na kempu, no, fotbalovém, takže... No to Takže jako hodně drsný, jsme v nějaký akademii, takže kámo puk. Tady v děcáku. Já mám tohle děcák. Ježišmarja, co tam No, máte? děcák, značka, FTA Academy. Tak bývám a nechodím do sprch, kluci, nechodím do sprch. Kámo, nějakou dobrou, já potřebuji nějakou dobrou songu, kámo. Čau, ty jsi ta streamerka, kámo. Nestreamuju. Kámo, já fakt nechci být na tom streamu, vole. Ne, fakt nechci být. Nebreč mi tady, když nestreamuju. Kámo, já vím, že streamuješ, já jsem tě tam včera viděl. Jo. Kámo, fakt mi tam nedávej, prosím, do toho videa. Já tam nechci být. Kámo, co se streamuješ? Nejsem na streamu. Kámo, ty streamuješ. Ne. A proč mi furt streamuješ, kámo, mi to fakt vadí, jako reálně. Tak jestli ti to vadí, tak proč to neskipneš? No tak já ti chci říct, abys to nedělal, prostě, že ne každý prostě stres zastaví a má koule na to ti říct prostě svůj názor, chápeš? Na čem streamuješ, Zara? No TikToku. Já jsem tě včera Jo. viděl. Jsi to říkal už přece. Včera si fakt vidět nemohl. Moh. Nemohl. Kámo, streamuješ prostě. Čau. Čau. Co ti je? V pohodě? No moje vlasy nejsou v pohodě, vole. Ježišmarja. No tak To není v pohodě, vole. to ne, no. A to nevadí, to doroste. To doroste, tak. Čau. Čau. Co piješ? Vodu. To je nuda. Voda ze šťávou je lepší. Už je 50. večer, takže voda. Jako proč? Takhle to mám daný, já za to nemůžu. Ty máš doma daný, že od 10 večer musíš jakoby pít jen vodu. Ne, já to mám daný kvůli si můj jídelníčku. Nevypadáš na to, že bys potřebovala nějaký jídelníček. Jsem baletka, takže jo, potřebuji Kámo, jídelníček. prosím, ukaž mi něco. Přísám, já jsem vždycky, jako reálně od svých 8 let jsem chtěl být baleťák. Vždycky jsem chtěl mít, kámo, kolem sebe prostě balerínky, kámo, prosím. Prosím, kámo, já chci jenom Ty vidět. jsi na balet jenom proto, abys mohl mít kolem sebe balerínky. A ne, taky jsem chtěl jakoby umět stát na špičce a tak jako plno různých věcí, ale prosím. Čau. Čau. Čau, jak se máte? Dobrý. Oh. Ona zkouší na všechny balící hlášky. Tak šup, pojď do mě. Tak pojď, tak... Čo šťavom, tam tečeš. Nikam neteču. Oh boy, that girl is so pretty. I think I'm going to ask her out on a date. Já vždycky, když mi to někdo řekne, tak řeknu, že pryč od tebe. Tak znova. Aha, tak ještě jednou, nějakou lepší. Tak není tvůj táta náhodou, to je Není. bomba, ne? Není. Bylo to, když jsi spadl z nebe. Vypadáš jako anděl. Já jsem ještě neskakal nikdy s padákem, ale chtěl bych to zkusit, kámo, mám to na bucket listu jako svině, kámo, to je mega dobrá věc. A co třeba? Nejsiš náhodou rukavice? Že bych do tebe strčil celou ruku. To bylo lepší než ty tvoje. No to bylo. Zapamatujem. A mám ale vtip, jakoby fakt dobrý. Víš, jak se říká psovi, který nemá nohy? Ne. To je jedno, stejně nepřijde. Tak to je zbylý. Víš, jak se říká psovi, který umí kouzlit? Pes. Labracadabrador. A jo, ty vole, ten byl dobrý. Dobrý, ne? Postupuješ. Jo? Československo má talent, postupuješ. Fakt jo. Čau. Ne. Nemáš už spát? Měl bych, nejdeme usnout. Že hraješ Fortnite, jo? Ne, já hraju Minecraft. No tak, to je dobrý. Roblox. Jo, to je taky fajn. Jo. Nechceš dělat box. Dáme. Si mě přidej, jmenuji se tam Pindia 1, 2, 3. Jako fakt? Jo? Já také zapínám Roblox. Je to hnedka první, tak je takovej, no jsi online? Jo. Jo, tak to budeš online, nikdy tady. Yes, Pindia 1, 2, 3, to jsem já, tak se mě přijde, já tě Máš budem ho accepnu. Yes, já tě budem accepnu, jo, jak odtud odejdu. Dobré, měj se zatím, čau, brácho. Čau. Mám třepničku. Ano. Ty Proč mi nadáváš? to nebylo na tebe, ale prostě dupí. Ne, to se mě fakt dotklo, kámo, to se mě fakt dotklo. Jo, tak promiň, já se ti omlouvám. Jo, dobrý, už v pohodě. Proč si to všichni myslí? Myslíš si všichni z Německa, že tam mám prý Německo, já tam do piči Jo, Německo no, nemám. fakt jsi z Německa, to tady vidím. Jo. Ich bin Scheiße? Du bist Scheiße Katze? Ja? Hola, Ja? hola, me jmenuji Sabina. ¿Cómo estás? Do piči, já neumím ani španělsky, ani německy. Ty vole, já umím plynule 3 jazykama. Já umím česky, Koro já umím Madira, anglicky. Sakalera, Sakaki, Miao, La Cosa, Ambadora, Sira, Be,
komoro. Kámo, ty tady na mě děláš nějaký joky? Kyťouky, vole. Čo to rozpráváš na mě? Ty čučury jedka. Bajte svá, to je krásný slovenská řeč. Čo japuješ? Proč jsi mi řekl bohužel? Drevo kosur? Pod beráky na cicáky, já. What the fuck? Co to dělal za emout, ty vole, počkej. Uděj to štěrnou. Já už nevím, co jsem udělala do hajzlu. What the fuck? What the fuck? A co třeba Jo. balerina cappuccino? Chas mi rokar? Kam má vtut? Jo, vole, učipala oblaka. Já. Big problem here. Very good weather. Jít mi do chuja. Jdi do píči. Tak to se mi dotklo. No tak sorry, no. Tak. Tak jsem prostě čurák, no. Jo, v pohodě, já tě odpouštím. Čau, kotě. Na tebe jsem čekal právě. To je Ondra z TikToku. Jaký Ondra z TikToku? Moje segra tě zná. Co do hajzlu? To mi nezná. Ona kecá. Ne, ale. Chápeš, ne, jakoby. Jsem já. Kámo, tak sorry, že jsem se ho zeptala do píči. Děláš si anál ze mě. To nejsem já, počkej, takhle nevypadám. Neblázni. Kámo, what the fuck? What the fuck? Když si někde skončím, tak tě zbiju. Na YouTube. Na YouTube. Dobrý, ale uklidni se. Počkej, Segra, podívej, najdi si můj YouTube kanál, onodr1ck. Kámo, on vypadá, kdyby měl prostě Downův syndrom do píči. Kámo, kdyby měl Downův syndrom, asi mi děláte prdel. Dar. Čau. Ježiši Kriste, týž psy. Co? Jak to víš, vole? OK. Ty mě sleduješ? Dám ti na výběr. Chihuahua nebo zlatý retriever? Chihuahua je malá. Ale agresivní zase. Ta by mě sežrala. Zlatý retriever nebo bulldog? Zlatý retriever. Golden Retriever. Zlatý retriever nebo bulldoček. Buldoček. A rodina to má jak? Tak jíte? Všichni? Tak super, tak tím pádem tady je vítěz. Snězo, kousni si. Jsi na TikToku. Nejsem, no. Už ne? Co už ne? Nebo teď zrovna ne? Či ty jsi vodník? No, taky Ne. popou. Vodník, ty vole. Jsem to ještě neviděl. Jsem tady viděl všechno, kromě vodníka. Já to taky znám z TikToku, vole. Ne. Jsi všude. Tak hoďme rating, kolik jsem z 10? Je to jasné. Není tvůj typ, co? Tady nikdo není tvůj typ, ty kokot. No tak co, tak řekni ten rating. Nejsi můj typ, ale tak když tak 6. Nevadí, jdeme dál. Já tak 8. No, dobré. Díky moc. Tak schválně dej nám. Tak jo. Budu upřímnej. Tak a musíte se podívat do kamery obě. Kámo, za mě, kdyby se neměl zelené vlasy, tak jsi hezčí, jakoby, ne, takhle, za mě jsi hezčí než ta druhá. Není to kvůli toho, fakt jako seriózně, není to kvůli toho, že jsem dal hodit počkej. Tak to zvedám bodíky, ty vole. Bacha, já jsem ale moje. Ne, třeba 7 z 10 to napravo a třeba 7,5 z 10 to nalevo. Fakt. Jakože ani, že takový prostě normální holky úplně v klidu, víš co, že podíváš se, neřekneš si kámo, že ty fuj, ta škoda, si řekneš, že v pohodě, víš co, pokecáš, možná je oprca, to ne. Čau večíren. Ty vole, co ti je? Večíren v klidu, jo. Až ukážeš ty. Fakt? Jo? Tak přísáš? Jo? Hej, tak jo. Pojď. Tak to je, babro. Teď jsme jestli to Saskem. neuděláš, tak půjdeš do pekla, kámo, protože jsi přísahal. Já bych ukázal. Co? Až ukážeš péro. Hej, kámo, slíbil jsi to, dostaneš karmu za to. Já jsem neřekl, že to slibuju, já jsem jim řekl jo. Hej, on to slíbil. Já nevím, ale řekl to prostě. A vůbec, neřekl jsem nic, co kecáš. Hele, takovým lidem jako seš, ty se nedá věřit. Ukáž to, nebo on ti ukradne kolo. Ty máš, čau. Čau. Čau, jak se máš? Co ti stalo, ty vole? Ty vole, já jsem projebal Downův syndrom, vole. Aha, tak to si nebudu smát, kámo, to je vážný. A nějaký vtip tam nemáš? No, šli 2 a prostřední pad. Přesně ten používám já. Je byl dobrý, viď? Jo. To je hustý, já jsem Dovnosaurus, víš? Počkej, takhle vě moje kočka, ale musíš trošku zabrat, vole. Ty vole, takhle, to teďka znělo, jak kdyby nějaká babka umírala, vole. Ty vole, umím babku umírat. Ty vole, dědo, zavolej mi, vole, rychlou, vole. Ty už jsi někdy viděl? Ty vole, neviděl. Neviděl jsi to ještě nikdy, jo? Tak jak to, že to tak dobře umíš? No vlastně jsem viděl, vlastně takhle odváželi takovou tu bezdomo, já nevím, jak se to jmenuje, bezdomovačku, asi. Ano, správně.
Ježiši Kriste. Já umím vstát, vole. Já jsem dobrý, Ty jsi dneska dost hodně dlouho hrál Fortnite, co? Ty vole, ne, já jsem dneska chodil já jsem byl na bazénech, vidíš? No na bazénech. Já jsem byl plavat bazény, takhle jsem plaval jak čubinka. Jak čubinka? Ne, čubička, vole. Jo. Ta čivava, vole. Ty vole, dobrý. Hodnej Že kluk, jo? hodnej. Hodnej, good boy, vole. Tak. Já jsem slyšel, že tady na Omegle je Pepa Hůrka, vole, Penzí Hurkenzí. Zahlásíš něco? Klidně. Prosím. Mám to zaplý. No nic, bráško, měj se krásně, kámo, díku, ukázal jsi mi to hodně. Ahoj. Čau. Ahoj. Čau, kuci. Mňauky. To je Shrek, ty vole, počkej, to jsem viděl v také pohádce jedné. Moto. Ty no, to je uprostřed, to je fakt Shrek, ty vole, děláš si, kde máš Fionu, ty vole, neblázni. Vypadáš jak autist. To nevím, to si nemyslím, ale děkuju za kompliment. No, na první pohled jsem si to myslel. Teď záleží, co je lepší. Někdo co? Nic. Jsi zusral, ty hovado, co si máš sem, vole? Kámo, to poznal. Fuj. To prdele, kluci, tak tohle ale už nedějte, vole. To je jak kdybyste sežrali, vole, 3 konzervy, vole, tu nějakou do prdele, vole. Fuj. Takže ne. Neplevej se po pokoji. Promiň. No a počkej, kde je ta Fiona? Pořád jsi mi neodpověděl. Ta Fiona kde je? Jdem v sklepě. A oslíka máš kde? Jo, oslíka už jsem našel, ten vedle tebe, vidím. Dobrý, kuci, dobrý, ty vole. Tady dá. Teď nevím, jestli to bylo schválně, nebo to ti jenom jakoby kreknul voice, nebo? Však tvůj voice zní jak děcko. Však tvůj voice zní jak děcko, říká Shrek do prdele. Co děláš, ty vole, neblbni, Ježiš Kriste. Aha, to jenom vtip, já jsem to právě nepoznal, víš. Chlape, ty jsi největší frajer, kterýho jsem na to zatím viděl. Zdravím TikTok, zdravím všechny ne... Takže zdravím TikTok, miluju péra. No, víš, to naj. Špiču mrzko. Člověk je úplně nasranej, ne, že jsem mu řekl, že není frajer, debil. Úplně agresivní čivava se s ní stala chudáka, ty. Teďka tam. Zavrč, dělej. Dělej, poslouchám tě jak čoklík pičo, ti pošiju možná k nohu. Dělej se mi! To je strašný. Pokračuj, něco jsi mi chtěl říct, mám pocit. Nevím, vole, chováš se jak prostě piču, všechny tam hrotíš na tom TikToku. Neříkal jsi, že jsem frajer před chvilkou? Ty nestreamuješ? Ne. Proč? Už bych streamoval. Vždycky streamuješ. Ne, právě teďka točím na YouTube, víš? Tak se tam uvidíš. Čím už má depky, vole, z toho. Chudák. Mně to je úplně jedno, brácho. To je to dobře, to jsem rád. Máš depky. Nemám depky. Je mi to úplně upíči. Tak ještě něco zajímavého udělej a můžeme jít dál. A co chceš dělat? Co chceš vidět? Co mám udělat? Nevím, tričko dolů a jedem, ne? Ne, fakt, kolik je? Jsi do toho? 18 minut. Proč máš holčičí pokoj? Protože jakoby... Víš, jak je... Já ti vysvětlím, jo. No tak ty mi řekneš, že jsi do toho a potom mi to chceš vysvětlit tebe, jako jak to funguje. A teď jsem se rozhodl, že už asi nebudu říkat. Tak jo, a co je mi do toho, vole? Kdo? Jsem ptal ty šašku. Na tvůj názor, ty debílku. Tak, teď jsem tě vysvětlil. Tak se uklíníme, jo, tady trošku, jo? Zdravím YouTube. Ježiš Kriste. Co dělá? Ty vole, umíš talent? Máš jaký talent? Ještě do toho, ty vajco. Dělej, vole. Vajíčko na hlavě, a mluvíš. Ty máš vajíčko na hlavě. Ty vole, počkej, ježišmarja. Ty kaci píčo. Ale uklidni se, jo, nebudeš se se mu kurva hádat. Víš, že já jsem do prdele, víš, že já kurva jsem. Ty jsi žádný. Já jsem tvůj otec, vole. Jo, co? Říkej mi kurva tati. Promiň, tati. Tak, teď jsem tě vysvětlil, jsem si tě trošku musel povychovat jenom. Uč mi nějaký prachy, prosím, vole, do pátku. Do pátku vrátíš, jo? Ty tam mluvé. Vajco, ty nemluv, jo? Teďka se to nebavím, jo? Ty jsi na řadě jako druhý. Tak, teď jsem tě vysvětlil. Já budu zatím poktat hlavu. Je v garáži, vychčijete v garáži. Cože, tak to je mega hustý. To jsem chtěl vždycky Ježišmarja. Ty vole. Novby. Ty vole. To je... Kam ty máš mega svaly, bro? Vidím.